David Pavlík. Košec Gaspar. Krásná trefa. Vlach může pálit a také, že pálí a do černého. Která rána je tvrdší? V zápase těžko porovnávat. Oba borci se do toho ale umí pořádně opřít. Jejich souboj může rozseknout jen radar v naší dovednostní disciplíně. Jaroslav Lach si letos vytvořil osobní maximum. Nejprve se rozsvítila hodnota 170 km za hodinu. Útočník libereckých Bílých tygrů ještě dokázal přidat. Nejlepší výkon vytáhl v posledním pokusu až na 172 km za hodinu. Luxusní dělovka. Konečně jsem se dostal přes těch 170, no, tak jsem rád. Jaroslavu Vlachovi pomohlo i to, že první zajišťovák měl hodnotu 169 km za hodinu. Jo, tak asi jsem se trošku přitom sklidnil. Říkal jsem si, že to je první pokus, druhý, že to může být ještě lepší, tak jsem se snažil. Pak tam bylo těch 170 a nakonec ten poslední vyšel, že jsem se dobře je rozjel a všechno sedlo tak, jak mělo. No. A k parádním výkonům pomohla i nová hokejka, nastříkaná na bílo. Trošku jiný design, protože ten můj design starý už bílý nedělal, jak to budu aspoň nějak stříkat, aby to tak vypadalo furt. Jednu dobu ty hokejky bílý vymizely, pak jsme se s Pavlem Uhrem ze CCMu dohodli, že zase ten design nějak tak jde dělat a mě to vyhovuje, hraje se mi s tím dobře, takže bych to nerad měnil, proto budu používat ten spray a budu to aspoň stříkat. No. To vypadá jako, že aby soupeři nevěděli, že máš nějakou hokejku v ruce. No, vypadá to jak slepecká hůl, no, ale mě to pomáhá. A jak odpověděl Filip Pavlík? Výkon 171 km za hodinu ještě na vítězství nestačil. Filip Pavlík, který při rozjezdu využívá i přešlapování, ale dokázal přidávat. Je to o tom dobře si do toho najít, protože když předtím zbrzdíte, tak ta síla je menší. Prostě tak to je. Jako. Čím rychlejš se k tomu dostanete a vyjde vám krok, tak tím ta rána je tvrdší. Samozřejmě hraje k tomu roli, jak je tvrdá hůl, protože s měkčíma holema to z toho prostě takhle nevyletí tou rychlostí. Je potřeba na to tvrdší hůl trošku. Ne? Nejprve 173 a už tahle rána mu zajistila pátý triumf soutěži. Filip Pavlík to pak ještě vytáhl na 174 km za hodinu a ve čtvrtém soutěžním pokusu z toho bylo dokonce 175 km za hodinu. Tedy jeho třetí nejtvrdší rána, kterou kdy v této soutěži předvedl. Potvrdil svoje výjimečné postavení a pozici nejtvrdšího střelce Tipsport Extraligy. Spokojený jsem, podařilo se mi vylepšit trošku ten loňský výsledek, takže to je super. Nicméně furt zaostávám za tím nejlepším, takže dá se říct, že je furt co zlepšovat, ale myslím si, že i tak je to parádní výkon. V naší soutěži se hráči mohou rozjet z libovolné vzdálenosti. V NHL mají hokejisté při utkání hvězd rozjezd omezený, výjíždějí od modré čáry. I Filipu Pavlíkovi jsme tedy na dva pokusy rozjezd zkrátili, abychom mohli porovnávat se zámořskou soutěží. Filip Pavlík by se v NHL rozhodně nestratil. Z kratšího rozjezdu mu radar Stalker, který se ještě nedávno využíval v NHL, ukázal 166 km za hodinu, což je mezi borci z nejlepší soutěže světa výkon extra třídy. Porovnávejte s námi. V loňském roce vítězný Viktor Hedman zaznamenal rovněž výkon 166 km za hodinu. V roce 2020 Shea Weber 171 km za hodinu. V roce 2019 vítěz John Carlson 165 km za hodinu. Rekordní výkon drží v NHL Zdeno Chára. V roce 2012 dokázal puku udělit při rozjezdu od modré čáry rychlost 175 km za hodinu. A tady ještě závěrečná rekapitulace nejtvrdších střelců Tipsport Extraligy. Filip Pavlík z Mountfieldu vládne dál. Stále se zlepšuje druhý Jaroslav Lach, letos už 172 km za hodinu. A skvěle se předvedl i Denis Zeman výkonem 169 km za hodinu. Příští týden budeme znát jméno nejšikovnějšího hráče. Bude to buď Michal Bulíř z Liberce nebo David Kofroň z Karlových Varů. Bulíř nebo Kofroň, Bílí tygři nebo Energie. Finále najdete na hokej.cz, hokejka.tv.cz a oficiálním facebookovém profilu Tipsport Extraligy.